Yeah. Zdravím Příbram. Pozdrav z Prahy. Aha. Yeah. Píšu tyhle pary, směřuju je do Příbramy. To, že jsou původem z Prahy, to bohužel nejde spravit. Ale co si stále s vámi, proto míry mi jsou pravý. Proto právě pravím, že vás do Příbramy zdravím. Já vím, kde je můj domov, já vím, kde mám kořeny. Moje rýmy zbořený, život ti okoření. Není to okouření, hulení, chlastání. Už mi došly lístky, mám už jenom nastání. Takže prej pozdravuju, zbytečně to protahuju. A tak nechám keci stranou, srdcem rýmy odpaluju. Zdravím PP. Všechny lidi i tebe, jestli to posloucháš. A jestli ti nejebe, teda běda. Nechcem zbytky od oběda. Někdo produkuje odpad, že to prej není věda. Tohle dělat, je to tak, chce to čas. Bejt dobrý MC a nejenom vocas. Takže makám na sobě a po určitý době bude se to možná líbit jednou taky i tobě. Zdravím vás, zdravím 110, zdravím příbramský rapery a lidi, co mají vkus, lidi, co nás poslouchají. Podpora se cení, proto zdravím pravý pelas, díky, že jste skvělí, zdravím drkolok, to sílo panelový, zdravím, komu se to líbí a těší se na nový. Yeah. 2-3-4-4-2-5-4-2-0-1-1. Aha. Ukončete prosím tuto zvukovou nahrávku, až vám zlikviduje vaše sluchátka. Nebo repráky, nebo co já vím, v čem si to pouštíte. Yeah, yeah. Zoo. To je Mike pro děti. Pokojovej underground. To není pokojovej underground, ale pokojovej shit. To radši vypni. Není to zdravý, tady to poslouchat. Kokos banánovej. Tady aspoň vidíte, jakou má Praha kvalitu. Příbram! Je Příbram.